Strašná byla ta bezradnost. Ten žralok se přiřítil tak strašně rychle, že jsem nedokázal vůbec. Byl jsem 2 metry od kamaráda, jenom jsem takto natáhnul ruku a byl jsem kousek od něho a ten útok byl tak strašný, tak rychlý, že člověk nedokázal vůbec nic udělat. Nie je to také hrozné, ako to vyzerá. Skôr naopak. My sme to všetci prežili, ale žraloci tento boj prežiť nemusia. Každou vteřinu, co si tady povídáme, zemřou na světě 3 žraloci. Ročně zabijeme 100 milionů kusů žraloků. Je neuvěřitelné, že od roku 1950 jsme vybili 95% žraločí populace a to se bavíme o tvoru, který je tady 400 milionů let. Je strašná škoda, že vybijeme žraloky dřív, než je poznáme, protože uvědomme si třeba, že jsme se pokoušeli žralokovi injektovat naši rakovinu a žralok se jí dokázal zbavit. Je škoda, že ho vyhubíme dřív, než ho pochopíme. Ak nechceme, aby tento úžasný druh vyhnul, skôr ako ho dokážeme poznať, musíme všetci preto niečo urobiť. Aj vy sa môžete pridať ku skupine českých a slovenských potápačov, ktorí sa snažia o záchranu tohto úžasného predátora morí a zo stretnutí s ním už vytvorili niekoľko kníh a filmov. Zakúpením takejto knihy aj vy osobne prispiejete na ich záchranu, za čo dostanete aj výnimočné filmy a originálny suvenír zo žraloka. Záběry, které z těchto expedic vidíte, jsou doslova jen malou ukázkou ze žraločího života. Mnohem více můžete zhlédnout ve filmech, které jsou nedílnou součástí knih, jako Tiger Shark, Hyena moří a Čelisti Afriky. Svět žraloku ale můžete zažít na vlastní kůži. S knihou dokonce získáte i část žraločího těla, aniž by bylo žralokům jakkoliv ublíženo. Dostanete do rukou i 100 milionů let starý fosilní zub ze žraloka.